No, jsme rádi, že jsme viděli kluky postupně ve skupinách, že jsme mohli se s nima pozdravit po delší době, nazvu to live a v reálu, a určitě je to příjemný, že můžeme být zpátky na hřišti. Já teď mám roušku, ale samozřejmě, že hráči mít nemusí, což je zásadní. Já věřím pevně, že brzo už nebudou muset mít žádný lidi, protože už je to strašně otravný i pro mě momentálně tady. Každopádně tahle rouška je aspoň hezká. Že? Co se týče hráčů, tak věděli jsme, že vlastně mimo Chaluše a Gembického, který mají problémy, Gemba se dotrénovává a Matěj Chaluš je potřeba prostě tam přes fyzioterapeutku trošku mu vybalancovat tělo. A jinak vlastně všichni hráči jsou tady, kompletně jsme rozděleni do třech skupin a jsme rádi, že můžeme konečně začít trénovat tady na Letce. Nejenom parádní počasí, ale je tady parádní plac a máme tady veškeré podmínky, který nám pomáhají teď, aby v tom začátku jsme se seznámili s balónem, a já pevně věřím, že brzo padnou další hranice a budeme se moct začít chovat normálně. A tak nazveme to, že už jsem dostatečně zkušený trenér, mám tady vynikající kolegy, Mediho, Mirečka Oleňáka, Maru, Čecha, Kondičáky, takže věděli jsme, jak na to chceme jít, začali jsme prostě s tím, že zatím míče do ťukaček, do kombinací, aby se hráči trošku na ten balón adaptovali, postupně přidáme víc střeleckých cvičení a postupně to půjde do větší zátěže, takže tohle nebylo moc těžký, těžší je takový to vyčkávání, co bude dál, a pro mě asi nejtěžší dejchat přes roušku, protože to úplně nesnáším a byl bych strašně rád, kdybych se toho mohl brzo zbavit, protože mi to nedělá dobře. Blbě se mi přesto dejchá. Jo, tak já konzultuju s různýma lidma, jak s naším vedením, tak s kolegama z jiných klubů. Teď bych řekl, že to není o nás, je to o opatřeních, které přijdou. Momentálně zase, a prostě když vidím, že kolik lidí se pohybuje v obi a v hypermarketech a v různých těchto uskupeních, tak vůbec nechápu, proč bychom se mi nemohli pohybovat na hřišti v normálním, i řekněme, kontaktním sportu, takže já pevně věřím, že ano, myslím si, že to, aby byli diváci v hledišti, bude v tým začátku případným velmi těžký, ale na to, aby my jsme prostě mohli hrát fotbal bez roušky a být k sobě kontaktně a prostě hrát kontaktně při nějakým dodržení toho, že si hráči měří včetně nás všech teplotu, a v případě, že jeden bude třeba mít nějaký potíže, tak zůstává doma do karantény, tak já si prostě myslím, že už se to teď vidí, že ten hlavní nápor byl zachycený, asi všichni vědí, jak se k tomu chovat, stejně bude muset dojít k nějakému promoření a je jedno jakou formou, takže já pevně věřím prostě, že fotbal se hrát bude, pevně věřím tomu, že se bude hrát brzo, a pevně věřím tomu, že se najde model, jak to může být, a já jsem v tomhletom optimista, věřím, že tohleto období odplyne a že se začneme chovat zase normálně. Tak já řeknu, že vždycky první je psychika, jo? Pokud bychom ani ty hráče zastrašovali a říkali, že tohle nemůžou a tamhle to nemůžou a tamhle to nebude a takhle se nebudeme moc chovat, tak si myslím, že jakoby to pro ně bude limitující. My jedeme podle nějakých norem, které můžou být postupně, a pokud se to bude postupně uvolňovat, jakože já pevně věřím, že jo, tak si myslím, že jsme schopni hráče adaptovat, ale už jsem to říkal několikrát, my potřebujeme aspoň 3 týdny před startem, aby jsme mohli jít do kontaktu, aby jsme mohli dělat zátěžové věci. Potom může se stát to, že třeba první 3 kola, které budou ještě v rychlém sledu, bude třeba trpět kvalita, bude třeba pro některý hráče to horší udejchat, ale myslím si, že jakoby schopný připravit na to, aby byli adekvátně nachystaný na soutěž, tak jak třeba budou ostatní kluby, jsme ty kluky schopný připravit. Tak já se s tím peru, já si myslím, že já patřím k té asi menšině. Asi k té menšině, jak jsem se díval na různý rozbory, patřím spíš asi k té menšině, která
ty restrikce některý považuje prostě za přehnaný. Já si myslím, že nošení roušky na veřejnosti prostě jako chápu do obchodu, chápu k doktorovi, ale nemyslím si, že prostě jsme jedním z mála států a já se zrovna s tímhletím nestotožňuju. Každopádně zas na druhou stranu řeknu, že naštěstí je hezký počasí a člověk se třeba může jít prostě nějakým způsobem projít a vyventilovat. Je to nezvyklý období, já věřím, že to brzo skončí a možná, že se to ukáže časem, jaký to bylo, ale každopádně je to nezvyklý období a momentálně je důležitý, že třeba je opravdu sluníčko, hezký počasí. Umím si představit, jak bychom to snášeli, kdyby byl třeba prosinec, listopad, leden, sichravý počasí, všichni zavřený doma, to bychom se asi zastřelili a předpokládám, že těch sebevražd by bylo víc než úmrtí na covid. Jo? Takže já jsem rád, že je k tomuhle všemu blázinci prostě hezký počasí. Tak je pravda, že ten servis teď nemůže být takový jako za normálního stavu, ale myslím si, že jsme se s tím poradili, tak aby to bylo i v regulích LFA momentálně, takže hráči každý vyfasoval jeden tréninkový komplet, v kterém vlastně už přijede připravený, oblečený na hřiště a veškerý pomůcky vlastně máme tady už pro ně připravený, takže vlastně hráči odtrénují a jedou domů. Tak některý musím říct, že některý to ovládají velmi dobře, starají se o sebe sami, umějí si i vyprat samozřejmě a jsou hráči, kteří asi ty možnosti úplně nemají, ale věřím, že se s tím poradí. Vlastně přímo z domova přijedou převlečený, odtrénujou a vlastně se vracejí zpátky do domovů, kde vlastně se postarají o svoje tréninkový vybavení a vlastně i o, dá se říct, i o pití. Vlastně každý většinou hráčů si vodí pití svoje, anebo my hráčům zajistíme pití, ale má každý vlastně svůj nápoj podepsaný, tak aby nedošlo k tomu, aby se někdo napil z cizího. Vlastně je to jenom trošičku stížený tím, že vlastně nemůžeme úplně operovat v té kabině, protože tam se momentálně scházet nemůžeme, takže vlastně to všechno děláme za chodu přímo na hřišti. Je dobrý, že nám vlastně už přeje počasí, takže se to zvládá úplně v pořádku. Spíš všichni jsou šťastní, že můžou prostě už trénovat trošku takhle ve skupinkách a na hřišti a mohli se potkat společně dohromady a začít trénovat. Oh!